Ty jsi střílela? Jo. Postav. No, kolik měsíc? Dobrá investice. 200, no. Je drahý kůň. Za to pořídíš pánu koně. No. Jdem zase sem. Na 50. Střílí pěda. Vypustí závěr. Je to všechno v pohodě. Vlastně dochází k tomu, že ty, když to držíš tou levou rukou, mimoděk tlačí ze spodu je ten záchyt toho závěru. To znamená, jako kdyby... To není tak strašně, jak to Jasně, jako jak... Počítala jste šli? Střílná rada. To prostě Tak je to... Ale ono je to těžký. Je to těžší než... To je stejně těžký. Vytila, no. No to